Čauky, lidičky, a já vás tady vítám u dalšího videa ze Hovise. A dneska si ukážem mapu labirintu 3 a 4. Já jsem momentálně na začátku třetího labirintu. Tady si seberu rovnou dáreček, super lira. Všichni, kdo jste ve třetím labirintu, doporučuji vám, samozřejmě pokud se tam až teď, tak nezískáte většinou odměnu, ale zajďte si sem, je tam pečeť apokalypsy. A jinak, teď vidíte mapu třetího bludiště, odkaz na ní bude v popisku a seznam dárku, kde jaký dárek bude, taky v popisku. A teď vidíte čtvrtou mapu. Taky máte odkaz na obrázek té čtvrtý mapy, samozřejmě i s vyznačenou cestou v popisku videa a taky tam budete napsan, na jakém políčku je jaký dárek. No a to bude pro tohle video opravdu všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dát like. Pokud jste ještě nedali odběr a chcete vidět další takovýhle videa, tak nezapomeňte dát odběr. Jestli chcete pomoct kamarádům nebo kamarádkám, tak určitě nezapomeňte video nazdílet a taky napište nějaký úžasný komentář. No a to je teda pro tohle video opravdu všechno, takže zatím čus!